Pomáhat zvířatům, to je poslání mnohých z nás. Já zbožňuji zvířata už od malička. Vždycky jsem se snažila jim pomáhat. Pak když jsme viděli na fotce Mícu, tak prostě tam byla láska na první pohled. Ovšem pomoc všeobecně má i svá úskalí. V životě by mě nenapadlo, že nastane to, co nastalo. Co se začalo dít? Paní majitelka útulku, ze kterého jsme si Mícu brali, tak nás začala terorizovat. Terorizovat SMS-kama, hovorama, psala maily, psala na Facebooku, psala nám o fotky, psala nám, jestli si došla na záchod, jestli se jí nestýská, jestli není smutná. A kde já mám jistotu, když mi neodepisujete, že se jí věnujete, jak máte? Protože třeba chodíme do práce. A jsme u toho. A to je přesně ono, oč mi jde. O co? No, protože Esmeralda je sama, že jo? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Ke mně se zrovna moc teda vřele jako nechovají, jo? Že by se chovali teda. Tak to je zrovna fakt divný teda. Já spíš nevím, o co jim jde, proč mi tu kočku nevrátěj. Já nevidím důvod, proč bychom jí měli vracet. Já bych úplně nejradši tu kočku vrátil. Přátelé, hezký večer. Hezký večer i vám domů a musím vám říct na úvod jedno velké tajemství. Dneska se vidíme po 400, což si myslím, že už je takové hezké jubileum. Tak ale máme tady taky Marianu. Mariano, hezký večer. Dobrý večer. Nevypadá to, že budeme slavit. Já jsem to řekl jenom tak, aby to bylo takové hezky zaobalené. Nicméně, Mariano, budeme trošku slavit, protože lidé, kteří pomáhají druhým, tak to je to, co mě baví. A je jedno, jestli pomáhají malým dětem, dospělým lidem, starším lidem, a nebo jestli pomáhají zvířatům, protože všeobecně pomoc jako taková je na snadě. Ovšem nesmí mít pomoc svá stinná úskalí. Přesně tak. Tak teďka mi řekněte úplně na úvod, protože my budeme mluvit nejen o zvířatech, my budeme mluvit hlavně o lidech, ale zvířata ve vašem životě hrají jakou roli? Velkou roli. Já zbožňuji zvířata už od malička. Mám k ním velký vztah, vřelej vztah. Vždycky jsem se snažila jim pomáhat. Pomáhat ať už já sama, nebo pomáhat pomocí útulků, kterým jsem pomáhala ať finančně, nebo jsem jim tam vozila třeba granule. Jezdila jsem venčit pejsky, přestože jsem spíš kočičí typ. Takže jako zvířata pro mě mají velký význam v životě. Ono se říká, že když je někdo kočičí typ, že to má trošku snazší než s pejskama, že kočka přece jenom víc vydrží sama, ale není tak náročná. Můžu se vás na něco zeptat rovnou? Jak se vám podařilo přemluvit vašeho partnera, který ke kočkám zrovna moc neinklinuje, tím myslím Roberta, že máte kočku doma? No, bylo to hodně náročný, hodně náročný. Padlo takový to jako, že buď kočka nebo ty? To ne. Já se ptám. To zase ne. Ale jako partner má radši pejsky, to bylo jasný od začátku. Nicméně on viděl, že já opravdu tu kočičku jako hodně chci, a pak už to po nějaký době došlo do takové fáze, kdy už mu to bylo jako jedno. Mm-hmm. Byl rád, že bude mít asi pokoj ode mě a já tu kočku budu mít a budeme spokojený. A myslím si, že teďko nelituje, že jí má rád, že tak nějak jako spolu vycházejí. Takže nakonec to nebylo až tak náročné. Jasně. Vy jste si pořídili kočičku, která měla takové zvláštní jméno, Esmeralda, vy říkáte Míča teda, tak jste to tak nějak jako vzali z gruntu. No, protože Esmeralda to jako... Tak, chápu. A když jste mluvila o těch útulcích, tak vlastně to není kočička, kterou byste si tak nějak jako vysnili a koupili za velké peníze, ale prostě určitě jste ne. Se jí ujali. Uh-huh. To vlastně souvisí s tím, že já k těm útulkům mám velmi vřelý vztah. Jsem ráda, že někdo těm zvířátkům pomáhá. Uh-huh. Takže od začátku jsem věděla, že ať už si vezmu domů jakékoliv zvíře, tak prostě z útulku. Uh-huh. Takže i tak vlastně jsme přišli ke Esmeraldě, nebo k Míce. Tak, jasně. Vy jste narazili, protože přece jenom o tom máte přehled, narazili jste na dámu, potažmo jejího muže, kteří mají doma zvířátek, řeknu několik. Několik. Prostě hodně a to, co všechno bylo předtím, než jste se rozhodli, že to bude právě Míca, tak... Bylo to nějaké zvažování, nebo to bylo jasný na první dobrou, že zrovna za touto dámou půjdete, od ní si vezmete kočičku, nebo to byla nějaká souhraná? Tak my jsme jako hodně zvažovali, jaký zvířátko si vezmeme. Já jsem měla teda jasno od začátku, ale pak když jsme viděli na fotce Mícu, tak prostě tam byla láska na první pohled. Takže jste jeli na první dobrou. Mm-hmm.
Ono vlastně v té době paní majitelka nebyla doma, takže vám ji předával její muž. Ano. Vy jste si mísu odvezli, všechno v pořádku. Napadlo vás, že někdy ve spojitosti s jednou kočičkou může nastat takové peklo? V životě ne. V životě by mě nenapadlo, že nastane to, co nastalo. Jako to snad nenapadne nikoho rozumně smýšlejícího. Ne. A zeptám se jinak, napadlo vás někdy, že prostě mísu vezmete a vrátíte? Jako partner o tom uvažoval, protože u něj to nebyla ta láska na první pohled samozřejmě. U mě ale jo, a já bych ji prostě nedala. Jako tam potom někdy to byly opravdu krizové situace, kdy už toho bylo všeho dost. No to už byl teror. To už ano, ale já ji prostě nechci dát, jako je to moje kočička, má se u nás dobře, já nevidím důvod, proč bychom ji měli dávat zpátky. A tady jste vlastně z toho důvodu, aby se některé věci vysvětlily, aby působily i takovým odstrašujícím příkladem, aby člověk i předem už si dohodl jasná pravidla toho, když si zvířátko bere, jak to bude fungovat. Uh-huh. Rozhodně není ten pořad pro to, aby jsme dali odstrašující příklad, že by prostě lidé už nechodili do útulku. Ne, to určitě ne. Ať se lidi berou zvířátka z útulku, to je prostě podle mě to nejlepší. Jako ty zvířátka nikoho nemají, tam jsou v klecích, jako přestože jim je tam dávána jako dostatečná péče, tak není to domov. Takže určitě, ať se lidi berou zvířátka z útulku a nezanevřou na to kvůli našemu případu. Mm-hmm. Tak, a pojďme po lehoučku. Řekněme první večer, když jste si přivezli mícu domů, tak to byl asi ještě klid, protože jste tam večer jeli, večer jste si ji odvezli, asi jste se dohodli na takovým tom, co se děje pravidelně, že vlastně lidé si říkají, ti, kteří dávají, s těmi, kteří přebírají zvířátko, budeme si podávat informace, sem tam uděláme nějakou fotku, vždycky vám napíšeme. A kdybychom náhodou potřebovali nějakou pomoc, tak voláme vám. Uh-huh. Toto je asi ta normální věc. Jo, to se dá očekávat, no, na to jsme se i domluvili, takže. Ale. A má toto ale. Uh-huh. Má toto vztahové ale, které potom nabourává i život váš a vašeho partnera, může nabourávat životy jiných lidí. Co se začalo dít? No, začalo se dít to, že paní majitelka útulku, ze kterého jsme si mícu brali, tak nás začala terorizovat SMS-kama, hovorama, psala maily, psala na Facebooku, veškerý možný způsoby komunikace využila k tomu, aby nás terorizovala a dozvídala se něco o Esmeraldě. Psala nám o fotky, psala nám, jestli si došla na záchod, jestli se jí nestýská, jestli není smutná, jestli papala ten den, jestli papala předchozí den, to bylo neskutečný. Nejhorší na tom bylo, že ty hovory a SMSky probíhaly i v noci, takže my jsme se prostě nevyspali. Takže tak a pokračuje to v podstatě dodnes, takže je to fajn. No. Jsou možnosti různých blokací. Facebook zablokujete, Messengera zablokujete, SMSky na různých telefonních aplikacích zablokujete. Rozhodně nezablokujete, ale nikdy všechno tak, aby vám ten člověk nemohl zazvonit doma, aby nemohl stát za dveřmi, aby vás potom třeba nějakým způsobem naopak nezačal pomlouvat na těch sociálních sítích, aby ob vás nezačal psát lži, že třeba zvířátku, které jste si vzali a pomáháte mu, takže mu vlastně ubližujete. Přesně tak, to vlastně i nastalo, kdy jsme se dozvěděli od známých, že na Facebooku na nás visí, nebo o nás visí status, kde se píše, že jsme hrozný lidi, ať nám nikdy nikdo nedává zvířátka, že se o ně nedokážeme postarat a tak dále, takže a s tím nic neudělám. S tím neuděláte nic. Co na to Robert, váš přítel? No, Robert ten je z toho jako značně nervózní, protože, jak už jsem řekla, kočka nebyla jeho vysněné zvíře, takže teďko to bere tak, že kdybychom jí vrátili, máme pokoj a že jsme si ji vůbec brali a tak dále, no. Takže tam je to takový složitější a ten vztah mezi náma poslední dobou je hodně napjatý. Jasně. Hádáte se? Poměrně často. Víte, já si potom říkám, a já jsem to říkal na začátku trošku s nadsázkou a s legrací, jakože kdybyste si měli vybrat, jestli kočka nebo partner, tak ono potom, když přijde na to lámání chleba
a opravdu se dva lidé začnou hádat a začnou se hádat skrz zvířátko, které si ještě navíc jeden nepřál a jenom se podvolil vlastně přání toho druhého. Ono to může být někdy a může to vypadat zvláštně, ale začátek konce. Může být, určitě. Jako já to vidím na nás, tam opravdu ten vztah byl naprosto v pořádku a teď není. A kdyby to mělo jít úplně, jak se říká lidově, do háje, tak vrátíte kočku nebo nevrátíte? Já si neumím představit teďko, že bych ji vrátila. Nedokážu teďko říct, jestli to opravdu nastane nebo ne, ale momentálně teď si nedokážu představit, že bych ji vrátila zpátky. Musím říct, že mám pro vás dneska dvě překvapení. Dvě. To, že tady je váš partner, to není překvapení. Musím ho pochválit. Musím ho pochválit, protože byť ho teďka tady popisujeme tak, jako že nemá rád zvířata nebo kočky, úplně, že má raději pejsky, tak on zase hrozně rád má vás. Takže to je ten důvod, proč je tady. A je mu to celý líto a bral to vlastně tak trošku jako vy, že vlastně tím vaším příběhem můžete některým lidem ukázat cestu v nějaké bezvýchodné situaci a některým lidem můžete otevřít oči. Možná. Doufám. Možná. Chtěl bych doufat. Ne vždycky se to ale samozřejmě podaří a ne vždycky to musí být pravda. Jaké to je, když najednou víte, jaká je situace, co všechno se děje a vaše míca se k vám schoulí do klubíčka na klín a jako bezradný tvor vlastně vůbec neví, co se děje v té naší dospělácké lidské říši? Tak tam samozřejmě vůbec nemůžeme dávat nějakou vinu jí, my jí zbožňujeme a když se takhle schoulí, tak v ten moment je všechno zapomenuto, ale pak prostě přijde další hovor a další nějaká ataka a takhle se nedá žít. Jestli to bude dál trvat, tak takhle to nejde. Jste říkala, že ta dáma vlastně nejenže telefonuje a píše všude možně a tak dále, ale potom, že taky hodně křičí a že vyhrožuje a že je vlastně i sprostá místy a tak dále. Proč si myslíte, že to je? A ptám se umyslně, ptám se schválně. Takhle, jako já si myslím, že to je hlavně proto, že ona ty zvířátka má hodně ráda. Má je u sebe doma, ten útulek má u sebe doma, takže se o ně stará. Stará se o ně prostě nějakou dobu. Ale jako i přesto, že ty zvířata zbožňuje, nechce se jich třeba vzdát. Jinými slovy, že je má jako děti. Přesně. Tak nejde to řešit tímhle způsobem. My jsme se domluvili na tom, že já jí budu posílat sem tam fotku, sem tam si dáme vědět, jak na tom míca je, ale ne, že to překročí tuhle tu mest. Prostě. Několikrát denně. Nejde, no. Víte, co mě dostalo, když jste mi ukázala tu jednu zprávu, kde se ptala, jak chodí na záchod a kdy byla naposledy na záchodě. No. To je už potom taková ta fakt jako poslední kapka, kdybych začal já osobně blokovat. Přítel se snažil to nějakým způsobem řešit. Já vůbec netuším, jestli změnil číslo, ale já vůbec netuším, kde ona zase vzala ten kontakt na nás. A potom se začaly na tom Facebook objevovat ty statusy u nás, takže my jsme to zase chtěli nějakým způsobem řešit. A nejde to. Ne. No, jednu oporu tady máte. Dvě překvapení vás čekají, takže začneme u té opory. To je váš partner Robert. Roberta. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se u nás. Máte jí rád? Ano, mám. Máte jí hodně rád? Hodně rád. Máte rád kočky? Tom už je to slabší. A já jsem myslel, že ho takhle zmatu a že teďka řekne mám, jakože na první dobrou, že to vezme se kolačníkem. To jsem měl nechat ještě díl běžet. No, tak máte rád kočky, tam je to slabší, ano, máte raději psy, to je pochopitelný. A nemáte rád asi paní Libušku, o které celou dobu mluvíme? Úplně jsme si potom už nepadli do noty, trošku to přehání mi to přijde, že už to není normální, hraničí to jakoby už s terorem. No, ono to už je možná i za tou hranicí, to už je prostě už jako teror. Zkuste si vzpomenout, kdy jste přijeli k ním domů, do toho jejich domu, kde vlastně, jestli si to dobře pamatuju, a to jsme se o tom bavili spolu všichni, že
Tam nejsou jenom kočky, ona má i pejsky a stará se o spoustu jiných zvířat, takže tam jsou fretky prostě a morčata, nevím co všechno. Mě překvapilo, že jste řekli takovou tu věc, ale že tam je čisto, že ona se o ta zvířata opravdu stará. No, přestože tam ten počet zvířat je opravdu jako vysoký a jsou tam různá zvířata, tak já si nemyslím, že by tu péči nějak zanedbávala. Oni jako je tam hodně. Já si myslím, že ani nemůže mít přehled o tom, co všechno za zvířata tam je a kolik jich tam je. Ale jako ten dům nevypadal nějak prostě zanedbaně. Nevypadal na to, že tam je tolik zvířat. Jasně. Nebyly tam výkaly všude, nic. Vypadalo to všechno v pořádku. No, my jsme se trošku ptali i v okolí a je pravda, že to nikomu nevadí a že každý o libušce mluví v tom dobrém, že to je taková máma zvířat, jako, která se o ně stará. Asi si od ní nikdy zvíře nevzali. A nebo vzali, ale tím, že jsou ve stejné vesnici, tak možná je to takový, jako, že to mají ten každodenní kontakt mezi sebou v mlíkárně nebo nevím, někde v obchodě a prostě můžou si to sdělit. Není tam třeba nějaká nedůvěra, jako jenom to, že jste mladí? I to je možné, ale já si myslím, že potom, vlastně, když tu kočku sebrala z ulice, my máme doma, staráme si o ní, přítelkyně má opravdu hodně ráda, má tam hračky, pelíšek, spí s ní v posteli, má tam teplo. To vás musí štvát všechno, co? O všechno ne, ale ta postel by mohla vynechat. Tak, no, nestalo se to, tak to už si musíte poradit vy. No, když to nejde, jí nechat vedle, no. Ale jde. Ne, nejde. Ale jde, Mariano, jde. Zvířátka jsou milá, všechno, ale. Má to všechno svoje ale. Věřte mi. Věřte mi, když na vás kouká 7 psů, tak je to bezvadné. No nic, takže zpátky k libušce. Já se vrátím úplně k tomu, co jsem říkal, že vy, když jste tam přijeli, ona nebyla doma, vy jste si odváželi zvířátko, které vám dával nebo předával její muž. Uh-huh. Honza, takže jste se vlastně na základě těch přání, která ona měla, tak jste se dohodli. Co byste teďka udělal nejraději s těma všema telefonama, zprávama, vzkazama na Facebooku a tak dál, jako chlap? Já bych úplně nejradši tu kočku vrátil. Dál neřešil, takový návrh tady padnul, bohužel přítelkyně byla razantně proti. No, nechci vás strašit, ale možná by to spíš dopadlo tak, že by vyměnila vás. Zase takový krok dělat nechci. Ona asi taky ne. Já vás tím nechci úplně strašit. Je to tak, že to zasáhne opravdu do života dvou mladých lidí natolik, že to, co byl dobrý úmysl, tak najednou se ukázalo jako špatný záměr, špatný výsledek a... Tam ten úmysl byl pořád dobrý, tam prostě ty následky nemohl nikdo čekat. To, co se děje kolem toho, já pořád nelituju toho, že jsme si ji vzali. Ale to peklo kolem toho, to prostě... Vy dva stále začali samozřejmě zase díky těm sociálním sítím zjišťovat, jak jsou na tom jiní lidé, kteří si vzali nějaké zvíře zrovna od libušky. A zjistili jste, že to je vlastně skoro stejný všude. My kdybychom tušili, že jsou podobné případy, nebo že se něco takového stalo už někomu, tak do toho samozřejmě nejdeme. Nejdeme jako zvířátko nebo kočičku, sutulku bychom si vzali, ale ne od paní libušky. Určitě ne. Ten poslední kravál, který byl, tak byl proto, že jste ve svém bytě nedali sítě do oken a že hrozí to, že když si Míca bude chtít vyskočit na parapet, jakože to kočky dělají, takže může spadnout a vypadnout z okna, takhle to řeknu. No, paní Libuše po nás chtěla, aby jsme si veškerá okna v domě bytě zasíťovali, aby tohle nemohlo nastat, což mi přijde úplně absurdní. To prostě nemůže nastat, okna jsou zavřená, pokud je okno otevřené, tak jenom na ventilačku a kdyby bylo úplně otevřené, tak jsme u toho. Nikdy v životě bychom nenechali kočku v místnosti samotnou, když jsou otevřená okna. Že by si šla po parapetu? No. Vtáčka nějak. Ne. Nechápu důvod, proč bych měla zasíťovat všechna okna v bytě. Já vím ale, že několikrát právě skrz to přišla až k vám domů a to jsou ty nejhorší zprávy na Facebooku, teda už to tak vezmu. Že jste vrazi a podobně, jo. Že to děláte úmyslně, že se kočky chcete zbavit. Já na to jako... Že vytváříte průvan doma, aby kočka prostě vypadla z toho okna. Jo. Tohle všechno u nás napsala. Nechápu.
Ví to vaši nejbližší, ví to vaši kamarádi, rodiny, tady to, co podstupujete, vědí to? Já jsem něco naznačovala rodičům, ale jen tak jako, já tím nechci moc, okrajově. Ano, já tím nechci moc strašit, nechci tím moc stresovat, protože opravdu ta paní, to, co předvádí, je neskutečný a věřím tomu, že třeba máma by se bála, takže sice jsem jim to řekla, ale jen tak jako lehce. Mám na vás otázku. Je pravdou, že jste na tu dámu křičel a že jste ji vyhodil od vás? Takhle bych to úplně neřekl, ale když vám někdo zazvoní ve 12 v noci, když ráno stáváte do práce, jestli ta kočka jedla a byla na záchodě, tak trošku nevrlej budete, ale... Tak vidíte, a já znám polovinu. Já vím jenom, že zazvonila, ale nevěděl jsem, že to bylo o půlnoci. Ne. A křičela na celý dům, ale... Sousedi to slyšeli. Ty se už několikrát ptali, co je to za paní, že tam za náma pořád chodí. Jo. To je strašný. No, řešili jsme tady spousty mezilidských vztahů. Troufám si říct, když tak jako přemýšlím, že i když jsme tady mockrát mluvili o zvířatech, tak jsme tady nikdy nemluvili o zvířátku z útulku tím, že jeho, budeme říkat, ta hlavní máma, ta první, která se ho ujala, tak bude tropit takové scény. Víte, co je na tom ale nejhorší, že paní Libuše si to nepřipouští a myslí si, že to tak je v pořádku. Ona se na vás docela hodně zlobí. To mi na ní taky, no. Musím říct. A to jedno překvapení, které je, tak je, že je tady. Říkali jste mi pravdu ve všem, co jste mi říkali? Ve všem. Fakt? Roberte? Samozřejmě. Dobrá, budu vám věřit. Tak, jdeme na to. Paní Libuše, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se, prosím. Tím, že máme dneska takové kulaté výročí, jakové pomyslené, tak já jsem chtěl, aby to bylo všechno takové zalité sluncem, aby to bylo hezké. Mně nenapadlo, že nakonec zvířata spojí lidské osudy tou špatnou nití. Ale přesto všechno... Teďka řeknu něco, co neříkám často a co se vlastně ani nesluší, ale já jsem čekal, že semka přijde nějaká protivná paní, která bude hartusit už, co půjde celou dobu a v zákulisí a já nevím co. A ono se ukázalo, že jste vlastně docela jako milá. No já takovou... nejsem zlý člověk. Já. Asi nejste zlý člověk, ale Libuško, nemůže se stát, že... A teďka je to jenom otázka. Že vlastně zvířátka... tak nějak povyšujete už moc nad všechny lidi a že prostě lidem potom v tom duchu, kdy pomáhají, že jim moc nevěříte? Že si prostě myslíte, že vy jste ta jediná, která pomáhá zvířatům? Ne, tak to není. To není o tom, ale myslím si, že já se starám dobře o své zvířata, které mám a že spousta zvířat, které jsou i na ulici, jo, takže... Nevidím důvod, nebo proč zrovna ode mě si museli teda brát můj Esmeraldu, jo? U mě se mají dobře. Nevidím v tom prostě důvod. No, brali si Esmeraldu, protože, a to zase musím říct, máte všude umístěný inzerát, že máte zvířátka a že kdo má zájem o zvířata, tak samozřejmě pokud budou ti lidé dobří, ano. Takže jim zvířátko svěříte a že budete ráda neustále v kontaktu s těmi lidmi. To tam je všechno popsané hezky a není to nic proti ničemu. Takže se jenom tam, proč by si nemohli vzít vlastně mít Esmeraldu, řeknu dobře. Protože... Esmeralda byla dána bez mýho vlastně souhlasu. Ale dali ji váš muž? To ano, ale já jsem u toho nebyla. Já jsem víceméně ty lidi neviděla.
No. Jo, já prostě ty lidi musím vidět osobně. Ten dobře, ale dneska tam... už je znáte po těch x měsících, už to... víte, byla jste u nich doma? No mě, ke mně se zrovna moc teda vřele jako nechovají, jo, že by se chovali teda... Tak to je fakt divný teda. Prosím. To je divný, že se k vám nechováme vřele, když nám voláte ve dvě ráno, jestli Esmeralda kakala. Zaprvé jste jí změnili jméno. Protože je jméno Esmeralda. Esmeralda je krásné jméno. Určitě, ale ne pro kočku. Pokud to je váš názor, to o tom se tady s váma nebudu dohadovat, ale když má někdo rád zvíře, myslím si, že to jméno by mělo zůstat tak, jak prostě bylo dáno. Ale ona se třeba jmenovala ve skutečnosti úplně jinak. A taky jste jí dala jméno Esmeralda, protože já jsem si tu líbilo. Kočičku vzala s tím, že to jméno prostě Esmeralda k ní patří prostě. Já vám rozumím, zase zvířátka jsou taková, že prostě na to nové jméno si víceméně zvyknou rychleji, než... To je váš názor, no. Je to jenom názor, samozřejmě, jako... Nevím, beru to tak, že i v chovatelských stanicích někdy se pejsci nějak jmenují a lidé jim stejně dají svoje vlastní jméno, i když v rodokmenu mají úplně jiné jméno. Dobře, o tom bych se nechtěl moc bavit, ale ty ataky, které jsou z vaší strany, musím uznat, že to není úplně normální. Jako napsat někomu zprávu, jak se má Esmeralda, nebo Míca, to už je jedno, to je fajn. Dostat fotku jednou za čas, to je fajn, ale těm lidem zvonit u bytu, posílat jim nesčetně zpráv a těch zpráv jenom já jsem viděl za poslední dobu, to je prostě taková jedna dlouhá lajna. Jako, a vy nečekáte... To není zas tak hrozný. To, jako... Je to strašný. Vždyť jsou to zprávy, tak každý jako... Každý den píšete minimálně 3, jakmile vám do půl hodiny neodepíšu, tak voláte. A to je přesně ono. A kde já mám jistotu, když mi neodepisujete, že si ji věnujete, jak máte? Protože třeba chodíme do práce. A jsme u toho. A to je přesně ono, oč mi jde. O co? No, protože Esmeralda je sama, že jo? Není tam sama. Jak to, že nechodíte do práce? Tam vydrží sama, je to pořád zvíře. Myslíte si, že ta kočka se jako nezabaví sama? Má tam spoustu hraček. Plný pokoj hraček. Nevidím důvod, proč by nemohla být sama. Jak dlouho to... Ale ne, já s tím prostě nesouhlasím. Jo? To je přesně ono, že to zvíře musí prostě mít kontakt s tím člověkem. A ale... ne, že se seborou, zabouknou dveře a kočku nechaj, že jo? Tak musíme asi pracovat, ne? Tak si pořiďte dítě a máte to. Můžu být teďka malinko jedovatej a já vás teďka trošku nachytám na ledcích. Jako je to takové... Jste říkala, že když jsi přišli pro Esmeraldu, tak vy jste nebyla doma. Nebylo Esmeraldě smutno, že nejste doma? Prosím. Jestli nebylo Esmeraldě smutno, že jste nebyla doma zrovna v tu chvíli? Já víceméně jsem doma. No, ale nebyla jste doma, když jste ji odváželi. Jestli Esmeraldě nebylo líto, že u toho balení a u toho stěhování se... Ona tam má jako... svoje kamarády, že jo? Já mám víc těch koček, jo? Takže jí to líto určitě nebylo. Myslíte si, že když se nezabaví s kočkami, se nezabaví s hračkama? Stejně, má jich tam hromadu, má tam stěnu, má tam ten stožár, po kterým si leže. No, tak ty hračky přenechte, až si pořídíte miminko. Ale já chci Esmeraldu spát. Nemůžete srovnávat mimino, srovnávat člověka s kočkou. Jste mladý, nebudete mít, pak si pořídit dítě a nebudou mít čas samozřejmě na Esmeraldu. Jak nás můžete soudit, jestli bude stranou, já to vím, je mi to jasný. A to nemluvím o těch oknech, jako jo. No. No, jako to je další věc, jo. To jako oni mají v okna, nejsou tam síťky. Jako když tam vleze, poletí holub a rozmáhne se packou a spadne, že jo? To okno nikdy není otevřen do kořán, když je tam ta ale kočka. Když jsem to viděla, když tam chodím, tak to vím, ne? No ale ty dveře do toho pokoje jsou otevřený a je vidět, že tam chodíte dost často. Kočka vám kdykoliv prolítne. Libuško, já vím, ale oni bydlí ve druhém patře. Ano. A já teďka nechci být úplně cynický, ale... Jo, já vím, co chcete říct. Ale kočička, i když vypadne, tak to by musela padnout na něco, jo, moc nešťastně, aby si ublížila, protože z toho druhého patra ono se jí na 99% nic nestane. I kdyby se to stalo. Je tam to procento. Ale dobře, ale oni říkají, že nikdy není to okno otevřeno tak, aby z něho mohla vypadnout. Může vypadnout. Může vypadnout, když je okno otevřené na ventilačku. Já ho viděla do kořán. Když jsme byli v pokoji. To já nemůžu vědět. No, tak to už byste skoro mohla vědět. To je přesně,
že nemám ten přehled, jestli vlastně mluví pravdu, jo. A můžu se zeptat, proč o nich píšete takové nehezké věci, ty statusy a že jsou nezodpovědní a... No to je pravda, ale. A že tu kočku chtějí zabít, jako oni ji nechtějí zabít, oni si ji nevzali. Oni už zabíjejí tím, že tam nemají tu síťku. To je otázka času jenom. Chápete, co musíme snášet ty měsíce? Já spíš nevím, o co jim jde, proč mi tu kočku nevrátěj. Ale a nepořídějí si jinou. Proč bysme vám ji vraceli? My už máme nějaký čas u sebe, máme ji rádi. Neměla. Ona se u nás má dobře, já nevidím důvod, proč bysme ji měli vracet. Můžu se zeptat, proč ji vlastně váš manžel teda dal? Protože já teďka budu úplně jedovatej. To, že se přihlásili na vaši výzvu, na váš inzerát, jste věděla. To, že přijedou, jste věděla. Ano. To, že si vyberou jakýkoliv zvířátko u vás doma, to jste věděla. Oni si vybrali prostě mít Esmeraldu, mít. Já bych byla pro, kdyby ty lidi byli třeba starší, jo? Ne takhle mladý. Tak to jste si asi měla napsat do toho inzerátu, že zvířátka dáváte jenom starým lidem. Tak mě nenapadlo, že mladí budou chtít kočičku, že jo? Důvod? No většinou mladí chtějí děti, že jo? Nebo mít dítě. Ne? Tak já znám spoustu mladých lidí, co mají doma zvířátka a mají dokonce i děti, teda jako, takže je to takový. A no to mývají většinou tak morče, ale že jo? Třeba. Ne, mají i psy, i kočky a většinou to zvířátko je doma ještě dřív než to dítě, teda, takže je to... Dobře, tak mají třeba aspoň zahrádku, že jo, že to zvíře může jít ven. Kam může jít ta kočka, chudák? Tak zrovna tady ta kočka si myslím, že venku úplně nepotřebuje bejt. Je domácí kočka. Ale to není pravda. A vy jste jí měla venku? Ne, měla jste jí doma? Byla doma, ano, byla doma. Libuško, já mám na vás... Máme terasu, že jo? Já vím. Zeptám se vás, je to taková otázka, která, omlouvám se, je zároveň chytákem a mám na ní odpověď. To vám chci jenom říct. Víte, kolik máte doma dohromady zvířat? Teď myslím všech zvířat, nemyslím jenom kočky. No, až takhle jsem to nepočítala zase, no. Tak zkusíme odhadem. A není jich za stolik. Tak... Zkusíme odhadem. Jedno číslo mi zkuste říct. Nevím, 40, no, ale... Ani ne možná, jako, to je tak jako... Já mám ještě fretky, jo, takže jako, ano, jo, ano, jako pejsky mám, jo, jako... Jasně, vím. Dohromady máte 78 zvířat. No a i ty fretky jsou drobný, jo, to je zase jako, víte co, to je... Váš muž je spočítal na naši prozbu. Ano. Říkal, že se může stát, že některé kočky nebyly momentálně doma. Tomu nemůžete všechno věřit, to jako... Každopádně on je tím druhým překvapením. On je tady, je to ten pán, který vám předával Esmeraldu. Honzo, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Mariana fandila vždy útulkům a lidem, kteří dají šanci zbídačeným tvorům. Já zbožňuji zvířata už od malička. Mám k ním velký vztah, vřelej vztah. Vždycky jsem se snažila jim pomáhat. V současnosti ale jedna útulková teta přerůstá přes hlavu. Paní majitelka útulku, ze kterého jsme si Mícu brali, tak nás začala terorizovat. Jaký absurdní život musí prožívat Mariana a její přítel Robert? Psala nám o fotky, psala nám, jestli si došla na záchod, jestli se jí nestýská, jestli není smutná. A kde já mám jistotu, když mi neodepisujete, že se jí věnujete, jak máte? Protože třeba chodíme do práce. A jsme u toho. A to je přesně ono, oč mi jde. O co? No, protože Esmeralda je sama. Sledujte dnešní 400 nebezpečné vztahy. Tak, vy jste říkal, že vám bude hubovat vaše paní. To asi bude. No, to asi jo teda. Přesto všechno jste to tady. To já neumím náhodou, jo. Takže. Vy jste ten, který je vlastně už víceméně doma. Do práce chodíte jenom občas a staráte se taky o zvířata. Vy jste mi, Honzo, říkal, že vlastně jste věděl, že přijdou mladí pro kočičku, že jste jim vyřídil všechno to, co vyřizovala vaše žena, to znamená, aby se sem tam pozvali, aby poslali fotky, aby na ní dávali prostě pozor a tak dál. Já jsem s ním mluvil telefonicky taky asi dvakrát, takže já jsem jako věděl, kdo asi tak zhruba přijde. Jasně, takže jste byl v klidu. Můžu
se vás teďka zeptat naprosto normálně. Připadá vám běžné chování vaší ženy vůči lidem, kteří si od vás vzali kočičku? Hej, dobře si rozmysli, co řekneš, jo? Jo? No, jako dost se změnila, nebejvala takováhle. A jako, nezlob se na mě, ale tohle to je vyloženě šikana už těch lidí. Vy z tebe se stala normální stalkerka. Ale nepřeháněj, to je tvůj názor. No, to je můj názor teda, protože já jsem normální ještě, víš? Si myslím teda, zatím, vedle tebe. To, že je tady Robert a že je tady Mariana, to je jenom zlomek lidí, které jsme díky tomu, jak vám dávají ty sponzorské dary, jak je máte vychválený na vašich stránkách, tak my jsme je kontaktovali a někteří z nich, hlavně čím mladší, tak tím stejné osudy, jako vy dva. Starších lidí se to netýká, to je pravda. Ale tam se ukázalo, že prostě někteří starší lidé nezacházejí s těmi sociálními sítěmi tak jako mladí lidé a nejste vy celkově naštvaná na mladý lidi? Jako nejsem, proč? No já nevím, mně to připadá prostě jenom nenormální. Proč, když se zeptáme starší dámy, jestli musí posílat fotografie, byť má mobil, který fotí, tak řekla, ne, paní Libuška se občas zastaví a ona si moje zvířátko vyfotí vždycky, tak a občas. A to slovo občas je třeba dvakrát do roka, což mě připadne normální. No. Je atakujete 5x, 10x. Protože nemám záruku, že je o ní dobře postaráno, já ji nemám. Jenom kvůli tomu, že jsme mladí. Já jsem svůj názor na to prostě řekla. Nedá se s tím něco dělat, protože mě to připadne... Dá, ať mi ji vrátí, ale a bude klid. Proč by vám je vraceli? Zase jako, proč by vám vraceli zvíře, které prostě už takovou dobu, teď je to 3/4 roku skoro, co jí mají? 3/4 roku prožívají trošku peklo. A já taky. Já se teďka musím zastat vašeho muže, protože on tady není úplně náhodou, už vám teďka něco řekl a to říkal, že si to ustojí i ve chvíli, kdy prostě bude doma potom peklo. Vy jste sám říkal, že vůbec neví, kolik má doma zvířat. No neví. A teďka řeknu takovou jednu hnusnou větu. Nebýt vašeho muže, tak kdo ví, jestli by o všechna zvířata byla postaráno, protože vy máte pár svých oblíbenců mezi těmi zvířaty. No, tak já taky tak jako jmenuju, že jo? Mají extra jiný jména. A to je mezi nima právě byla ta Esmeralda, že jo? A takže to... vy jste naštvaná spíš na svého muže, že nezabránil tomu, že si vybrali zrovna Esmeraldu, je to tak? No, dalo by se to tak říct. A proč to máme odnášet my? My nemůžeme za to, že jste se nedomluvili, který zvíře se dá k té adopci nebo to neodnášíte nějak, já chci jenom Esmeraldu zpátky. Tak si tam vyberete jinou kočku. No to asi když si vybrali jinou hned na začátku, tak o tom vůbec nevíš, prosím tě. Protože nevíš, a co povídáš, prosím tě, hlavně, že ty toho víš, prosím tě. Chybí ti doma něco, nechybí? Klid mě chybí doma v poslední jo, době. No to víš, že jo. To nejste sám. Vy když se staráte o všechna ta zvířata, Honzo, doma, tak když vám tak jako přibývají, tak vy už jste si na to zvykl, nebo... Nebo jste se někdy mezi sebou dohadovali? No, tak dohadujeme se jako celkem o všem, že jo, ale jako já mám taky ty zvířata rád, jinak bych to jako už díl... Tak vidíte. Nebo dřív, no. Dřív bych to nevydržel, že jo, už. Ale jako já se o ně starám taky, že jo. Pomáháme si v tom, tak nějak... No. Prostě staráme se o ně společně, no, takhle se to dá říct. Jasně. Ale zase jako, aby manželka někoho takhle pronásledovala, tak to mě jako taky nepřipadá. Já nikoho nepronásleduju. Ne. Vůbec. No, tak nejhodný. Si to uvědom, ale... My jsme se bavili s vaším mužem a ten říkal, že to, co prožívá Mariana a Robert, je u mladých lidí
jako přes kopíra. A oni to přehánějí, jako jo. A co přeháníte? O všechno. Není pravda, že nám voláte ve dvě ráno, jestli se mi cínka vykadila? Já tak koukám na hodiny. Jo, takhle. Tak ono, když nemusíte nic dělat, to jenom si chodíte jak po nemusí... zvířatech, tak... Povídáte, víte, co já mám práce? Co s tím je práce? Hmm. No. Jako na každý tam... pád, co jsem chtěl říct, vám dvěma. Naštěstí máte svoji smlouvu, peněžní dar, který jste předali, ten jste předali, předali jste ho v pořádku. Navíc musím říct, že mě překvapila jeho výše, protože to není zrovna málo peněz za kočičku. 5 000 korun je docela nadstandardní za kočičku z útulku, která je bez jakýchkoliv rodokmenů a podobně. Ale je to zase hezký, že ty peníze pomáhají dalším zvířátkům. A já jenom, Libuško, mám takovou prosbu. Mně taky peníze nejsou všechno, ale jo. S tím souhlasím. Na druhé straně dobrý úmysl lidí by se měl spíš odměnit, než takto atakovat. A chci říct, a proč to celé je, že oni dva opravdu nejsou ojedinělý případ v tom vašem přístupu. Takže prosba za všechny ostatní. Nejde s tím něco dělat? Nejde se nad tím zamyslet, že někdo, kdo zvířatům z dobré vůle pomáhá? Takže to s nimi myslí prostě dobře? Vy jste a priori naštvaná, že to prostě byla kočka, kterou jste měla v oblibě. No samozřejmě, proto se jmenuje Esmeralda z toho seriálu, že jo? Vy jste musel vidět její oči, jako jo? Viděl jsem její oči. No. Kočičí. Přesně. Ale hezký. Přátelé, nevím, jestli jsme vám úplně pomohli, ale bylo dobré je dostat sem, oba dva. Honzo, vám děkuju, že jste přišel. Děkuju. Hodně štěstí, dlouhá léta. Hodně štěstí. Děkuju. Hodně štěstí. Díky. Víte, co vám poradila děti? Máte mít brzy děti. Vidíte? No. Protože ta kočička už nebude potom sama. Oni na ní nebudou mít pak čas? Ale budou. Nebudou? Budou. Budou. Libuško, věřte v dobrý lidi. Mějte se hezky. Tak jako to myslíte se zvířaty dobře, věřte tomu, že i lidé jsou tací, kteří to myslí se zvířaty dobře. A doufám, že je vás většina. Mějte se hezky a budu se těšit zase příště. Naschledanou.